Veggie na plavka je taková srdcovka, začali jsme úplně na prvním ročníku, teď už je myslím, že 3. ročník, teď už je to 2 dny dokonce. Budeme tam mít trojstánek, sami pro sebe, budeme tam mít i svůj stage, kromě toho budou i DJs hrát na hlavní stage, takže vás budeme bavit celý tenhle festival 2 dny. I tady ten klučina, který sedí vedle mě, on si říká No Money. Dostala jsem hlad, tak jsem si koupila aspoň hrdinku. Dobrou chuť. Jo. Super. Ondro, náš ty tvoje rodinné problémy fakt nezajímají. No, jakože jsem myslela, že budu ve 4 končit, že si domluvím rande a... A ono nic. Ano, to začíná teda, že ve 3, no, tak... Tak rande posuneš, ne? Tak nic, no, tak rande musí přijít tady a koupit chipsy. I've been chasing dreams, it ain't all it seems, taking all of me. And I know that we don't at the seams, it's the end of we. Nejde by to tady steče do díry. Je to rebel. We're floating further now, not knowing we're somewhere further out. If only for the love I've given now, it's only me falling. You got my heart beating somewhere, not knowing nowhere, and I'm falling deeper now. You got my... Čau, jsme na náplavce v Praze, jsme na Veggie festivalu, kousek od Pražského hradu s nádherným výhledem. Je tady spousta lidí, je to první den, budeme tady 2 dny, takže i v pondělí, takže se přijďte na nás určitě kouknout, nicméně zjistili jsme to, že nám došly chipsy za první 2 hodiny, takže jsme museli poslat kamaráda s autem z Ostravy do Prahy. I've been chasing dreams, holding on to nothing, it ain't all it seems. Never thought that we'd be here and I'd be crying these tears. Jsem se podíval na Instagram a viděl jsem tam jednu super fotku od kámošky Kačky, alias My Cooking Diary. Každopádně tahle blogerka je super, začali jsme si spolupráci, takže díky Kačko za super fotky z Koreje. Koukejte i na Kačin My Cooking Diary blog i vlog. A to samé i na náš Yes Chips a Yes Chips vlog. Ano, samozřejmě. You got my heart beating somewhere. You got my heart running away. Not knowing where I stand. Not knowing I'm nowhere. We're floating further now. Tak pojďte se mrknout, jak to tady vypadá. Škola DJingu. Budoucí hvězda. To je Deniska. Rozárka, Sofinka.
Je pondělí, je svátek práce, my milujeme svoji práci, proto jsme tady s vámi na veggie na plavce, druhý den už. První den začal tak, že jsme byli s kámošema v Roxy na Beats for Love, on tour. Včera dorazili chipsy, kámoš z Ostravy jel, jak jsem říkal na Insta Stories, speciálně plný auto chipsů, aby jsme měli dost pro vás tady dneska, takže je to dobrý, přijel a zase odjel, díky. I'm falling deeper.